že vítejte u challenge číslo 1. Jo, tak číslo 1 je to Milk Challenge, kde vypijeme litr mléka. No, mléka. Polutučné. A snad se nepoblijem. Takže 3, 2, 1. Jedna. Se nedá. Pro slabší povahy. Radši se nekoukejte, možná se tady bude blej. Ani proti hodné. Matí vypít i to, co jsme vybrali. Tak tolik. Si vrhnu. Mám to. Jak vidíte, to nic nebylo, ale mám to. Já to asi fakt vrhnu. Jo. Platí to vypít, co vyblijem? Ne. Ještě trošku tam je. Ukaž ty. Už můžu další. Počkej. Má tak jsme stejně. Nedá se to. Jako dá, ale... Ale nic jste neviděli. Ne. Chceš to vypít, ne? Ne. To nejde, já se pobleju. Teď tam mám ještě asi tolik. Fakt, já už mám vypitý. Jsi velká holka. Já už nemůžu. Se pobleju. Hned! Tohle v životě už někdy. Máš to? Já to Příště. nedám. Příště dáme pepř a sůl. Nemůžu. Ne, Vzdávám to. ne, je to challenge. Jestli tady chcete čekat hodinu, tak klidně. Říkám, já teď odešel, takže musíš to vypít, já tě budu kontrolovat. My už to máme vypitý, ano. Se ještě uvidím. Nemůžu. Počkej, chvílinku, já musím jít pomalu. Ale... Ne. Ty vole, ne. A vydržel jsem to i já, to jsem to vypil celý. Musíš taky vydržet. Dělej, máš to. No, pěknou Já už dávku nechci. to má. Musíš. Epidý. Ne, Já už nechci. musíš. Ano. Tak diváci vidíte, tady máte sraba. Nedokážu to vypít, já končím. Dobře. Takže Milk Challenge. To bylo na poprvé. Myslím, že ještě vrhnu, ale se s vámi loučíme a když tak v příštím pepř a sůl. Takže čau. Čau. Teď se s vámi loučíme, takže
Tahle 0, tohle to nedala. Tady skoro poblitej, skoro úplně poblitej a tady skoro poblitej. Máš tady na brejlí, blble. No, nemám. No, to je koňský spermat. Blble. To tak. No tak na obrácení, no to je jedno. No a příští challenge bude, nevím, s jídlem asi, nebo Pepř a sůl, říkám. pepř a sůl, no. Jo, musíme lžičku To pepře bude a lžičku mazec! soli, každý, takže uvažte Ještě tam. na další video, tady vidíte můj pupek, to. Ne. No a máš klid. A se loučíme, takže čau. Sledujte a dejte like. Díky. Lajka. Každý palec nahoru. Čau. Čau.